Takže servus blázni, já vás vítám u dalšího videa a dnes se podíváme na novinku z T238 shopu a to konkrétně jejich novej tracer. Tenhle tracer s názvem Daybreak kombinuje vlastnosti jak tedy klasického nasvětlovače kulí, tak zároveň chrona. Montáž je jednoduchá, v balení dostanete dva montážní kroužky se závitem v různých velikostích, takže pak si ten tracer jednoduše našroubujete na zbraň místo tlumiče nebo kompenzátoru. V balení je pak ještě krátký USB-C kabel k napájení, imbus a sada samolepek. Co se týče funkce chrona, tak to funguje jako klasický chronograf, čili vám to udává hodnotu ať už v metrech za sekundu nebo FPS, záleží na vás, co si zvolíte, jouly, RPS a podobně. Váhu kulí si můžete samozřejmě také nastavit, stejně tak velikost kule, pokud třeba střílíte ještě něco jiného než 6 mm a tak dále. Rozměry traceru jsou 150 x 28 x 35 mm, váha samotného traceru je 400 gramů a závit, který je přímo na traceru, má 19 mm, s tím, že v balení vám tady dojdou ty dva již zmíněné adaptéry, ty dva již zmíněné vlastně kroužky se závitem, kdy jeden má 16 mm a druhý 14 mm, takže to můžete dávat na hru různé velikosti. Cena na T238 shopu je pak necelých $99, což vychází na nějakých 2220 korun. Můj názor na to, že je to určitě zajímavá věc, tím, že máte v podstatě kombinaci traceru a chrona, nicméně za mě v tom nevidím, krom toho traceru, úplně praktický využití, protože si říkám, že za mě nepotřebujete nutně vidět u každý rány, kolik to dává, že tam máte odchylku třeba 0,001, to vás v boji nebo prostě na akci úplně nezajímá. Nicméně jistým způsobem vás to může třeba upozornit, že se něco mohlo stát, nějaký snížený výkon, což si myslím ale, že vy sami poznáte, že to najednou lítá hůř nebo úplně jinak, než to lítalo předtím. Navíc je to fakt dlouhý a poměrně velký, takže to opravdu je jak na styl tlumiče, takže zase trošku by to mohlo dělat problémy v nějakých futrech, v nějakých snížených prostorech nebo menších prostorech a tak dále. Abych to ale jenom nehejtil, tak musím říct, že ty barvy jsou za mě hezký, je tam opravdu hodně režimů, který si můžete nastavit, ať už samostatní barvy, jako takový ty klasiky, červená, modrá, zelená, růžová, pak tam máte i mod rainbow, nebo vyloženě efekt, že to vypadá jako u ostré zbraně. Takže dokážu si to představit na nějaký speedsofty nebo na nějaký prostě arénovky, kde třeba je snížený světlo, kde je schválně zatmavený, takže tam si myslím, že to může fungovat poměrně hezky a zároveň bych si to já dokázal představit v jistým způsobu i jako fajn pomůcku pro organizátory nebo i respektive hrající organizátory, protože v podstatě máte u sebe malý chrono, který se vám vejde do nějaký sumky, do nějaký malý kapsy a nemusíte sebou tahat takovou tu velkou kostku nebo prostě takový ty chrona, jak všichni známe, který většinou bývají právě na offzónách, kde se měří. Tady to máte ve zmenšené verzi, takže nějaký ork, obzvlášť na nějakých větších akcích, třeba v lese, když chodí prostě po hřišti, tak tohle může mít jednoduše v kapse a když by nastal nějaký problém, tak může samozřejmě někoho hned přeměřit. V tom vidím já výhodu. Určitě mi napište do komentářů, jak to působí na vás, jestli v tom vidíte třeba nějaký smysl, jestli byste si to koupili, nebo vám to přijde jako úplná blbost. Takže jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Já děkuju shopu T238 za poskytnutí jejich novýho traceru do videa. Odkaz budete mít samozřejmě pod videem. Zároveň děkuju taky všem našim členům, kteří každý měsíc podporují naší tvorbu. Děkujeme vám moc a jak jsem zmiňoval popisek, tak v popisku budete mít samozřejmě také odkaz na moje další sociální sítě, jako Instagram, Twitch, Facebook, Discord a tak dále. Takže jo, tohle by bylo už opravdu všechno, já se na vás budu těšit do dalšího videa, takže zatím servus.